Letadlo společnosti Air France z Oranu, Chartúmu a Tamatave právě přistálo. Opakuju. Právě přistálo letadlo společnosti Air France z Oranu, Chartúmu a Tamatave. Žádáme cestující letu 317 ze Saint-Pierre na Réunionu do Guinea Suárez, Djibouti a Paříže, aby se připravili k odletu. Kde je Simona? Tady jsem. Všichni jsme u tebe. To cestování mě zničí, Simona. Nepřeháním, prosím. 26 let jsem se nehnul z Réunionu. V Paříži už vůbec nikoho neznám. Ale teta Olga tam jistě bude mít spoustu známých. S Olgou se stýkat nebudu. Chtít, nikdo ti do ničeho nebude nutit. První přistání je na Madagaskaru, pak až v Džibuti. Pane Bože. No raději o tom nemluv. Tvoje žena už tak vypadá, jak v čekárně u zubaře. Ne, že jí čeká báječná dovolená. Simono, kam jdeš? Zůstaň tu u mne. Dojdu ti pro něco k pití, tu chvilku to bez mě budeš muset vydržet. Prostě ty jsi směla vzít příklad. Simona nasedá do letadla jako do taxíku. Nevidím v tom žádnou rozkoš. Vyset mezi nebem a zemí. A k tomu ta přistání v Africe, v málo bezpečných zemích. Otec na tom není zrovna nejlíp, doktore. Bylo opravdu nejmoudřejší poslat ho do Evropy? Stav po mrtvici není nikdy jednoduchý. Tu péči, jakou bude mít v Paříži, tu mu já tady nemohu nikdy poskytnout. A zdejší podnebí by ho zabilo. Já si ovšem myslím, že je na tom špatně především duševně. Dávejte na něho pozor. Je to člověk, který je schopen skoncovat s vlastním životem dobrovolně. Jednu a půl mu dejte. No nezapomeňte, že jeho bratr spáchal sebevraždu. Tenkrát, když jejich společná firma přestala prosperovat. Ovšem, váš otec se zachoval ohromně tím, že se ujal bratrovi dcery. I to, že ji pozval i s manželem na výlet do Paříže. Na jak dlouho? Nevím. Na měsíc. Možná na dva. Dokud se neobklopí jinými lidmi, kteří by se o něj starali. Pak ji asi pošle zpátky. Ostatně Marilenu tím příliš nepotěšil. Ta je nejradši doma, víť miláčku. Nechce ty prášky od nikoho jiného než od tebe. Jako dítě. Doktore, prosím vás, domluvte. Promiň mi ten včerejší telefon. Chtěla jsi se mnou mluvit? Tak povídej. Tady to nejde. Před otcem vůbec ne. Týká se to jeho? Týká se to mě. A jeho taky. Poslední výzva. Život není jednoduchá věc. 317 ze Saint-Pierre na Réunionu do Diego Suárez. Takže kde je Filip? Má u sebe letenky. Jsou chvíle, kdybych s tebou okamžitě měnila. No, prosím tě, kde jsi? Zůstaň už. Nech toho, Marileno, uklidni se. Ještě teď bych se nejradši vrátila domů. Já taky. Dobrý let, tam někde přistání. Ať se vám v novém životě daří. V novém životě jsem vyřízený. Ale všecko, doktoři, v Paříži spraví. Potřebujete si odpočinout. V klidu? A bez starosti. Starosti je vždycky dost, když máte svobodnou cel. Kam zase zmizela? Simono! Simono! Simono, podej mi ruku, Simono. Tak, Simono. Dlouhotrvající deště zaplavily krajinu a způsobily veliké škody na majetku obyvatelstva, v dopravě a také v zemědělství. Letošní úroda je vážně ohrožena. A nyní další zprávy. Včera došlo k velké letecké katastrofě v Džibuti. Letadlo společnosti Air Africa na lince z Réunionu do Paříže havarovalo těsně poté, co posádka zahájila manévr k mezipřistání v Džibuti. Letoun se ve vzduchu rozlomil a zřítil se k zemi. Přední část letadla se rozpadla na kusy a shořela. Většina cestujících a všichni členové posádky zahynuli. Příčiny havárie se vyšetřují. Není vyloučen atentát. Podle posledních zpráv přežilo katastrofu jen několik pasažérů. Podívej. Simono. Simono, slyšíš mě? Je ještě pod vlivem sedativ. Mám už jenom jí.
už ji nesmíme rušit. Nesmíme rušit. Simonko, poznáváš mě? Jsem tvůj otec. Viděl jsi, a teď pojďte do postele. Mlč, nech ho přijít, mlč, potom ti všechno vysvětlím. Nikomu ani slovo, mlč. Vy se taky budete muset ještě nějaký čas šetřit. Rána byla pořádně hluboká, ztratil jste spoustu krve. Ale jinak jste chlapík, přežilo vás to jen pár. Měli jste z pekla štěstí. I když pochopitelně smrt vaší paní dovedu si představit, co to pro vás znamená. Měli jsme místa úplně vzadu. Seděli jsme na svých sedadlech. Ona šla dopředu. Měla tam známého pilota. Chtěli ukázat, jak se přistává. Nezůstalo z ní nic, co by se dalo identifikovat. Kdyby byla moje žena zůstala na místě, nemuselo se to stát. Tak co? Jak pak se má naše pacientka? Ukažte, podíváme se na to. No, ale to je skvělé. Tak vidíte, měli jsme u vás strach, nevypadalo to dobře. A prosím, všechno je v nejlepším pořádku. Za pár neděl budete jako rybička. Co moje sestřenice? Je taky zraněná? Uklidněte se, slečno Simono. Buďte rozumná, slečno Simono. Slyšíte? Slečno Simono. Simono. No konečně, holčičko, nejsi k probuzení. Proč mi všichni říkají Simono? Simona je mrtvá. Právě o tomhle s tebou chci mluvit. Starý pán je na tom špatně. Myslím psychicky. Všecko se mu popletlo. Vzal si do hlavy, že ty jsi Simona. Nemám srdce mu to vymlouvat, zabilo by ho to. Jenomže musím dělat, že jsi Simona i před ostatním. Nemůžu u něj celé dny vysedávat a dávat pozor, aby se před ním někdo nepotřekl. A kdo jsi ty, když já jsem Simona? No přece tvůj švagr. Když ty jsi Simona, tak já jsem vdovec. Ale hned, jak se vrátíme na Rejvian... Na Rejvian se nevrátíme. Přece nemůže v tomhle stavu do Paříže. Na Rejvianu všechno prodal. Dal zařídit v Paříži luxusní byt. Proč bychom na jeho plánech měli něco měnit? A co my dva? My se tam přece vrátíme. Já vidím, holčičko, že ti to všechno není jasný. Musíme si to zopakovat. Ty jsi Simona. Natrvalo. Přestaň. Podívej se, holčičko. Starý pán si vzal do hlavy, že ty jsi jeho dcera Simona. Já jsem mu to potvrdil. Pro matriku úředně zahynula při tom neštěstí moje žena Marilena a já jsem to podepsal. Ale s tím musíme okamžitě něco... Ne, s tím se nedá nic dělat, jinak nám hrozí soudní stíhání, s tím nejsou legrace.
podívej se, já přiznávám, že jsem možná udělal chybu, ale já jsem neměl zkrátka to srdce říct starému, zoufalému člověku krutou pravdu do očí. Poslouchej mě. Posloucháš mě? Chápe, já vím, že to pro tebe není lehký, ale nebude to trvat dlouho. Nepláč. Slyšíš mě, nepláč, všechno špatný je k něčemu dobrý. Simona byla jedináček, budeš dědit všechno. Tak tohle je ten tvůj soucit? Miláčku, ty mě vážně křivdíš. Což pak já z toho něco můžu mít? Já jako muž tvé sestřenice Mariliny nemám na nic, ten nejmenší právní nárok. Filipe, prosím tě, běž, proč mě z toho zle? Já jdu. Už jdu. Jenom musím vědět, že je ti všechno jasný. Víš, co by to bylo, kdyby jsi se spletla? Všechno by zdědila tvá nejbližší příbuzná. Teta Olga, taky Fortierová, vlastní sestra starého pána. Ale ty máš na to dědictví nárok. Přestaň. Stejně se tvůj otec zastřelil kvůli němu. Přestaň, Filipe. Nejsi slavný v hlavě, jak to tenkrát s bankrotem jejich firmy bylo. Jejich účetní byl Gauner. Ano, a proč si tě starý pán uvězil na krk? To byl opravdu takový lidumil? A proč s tebou utekl nakonec věta až na ostrov Reunion? Filipe, prosím tě, nechto. Podívej se, já nemám rád nespravedlnost. Ty jsi byl vždycky sirotek. Dal ti do penzionátu. Zatímco Simona jezdila po světě a utrácela si peníze. Já nesnáším nespravedlnost. Ty máš na ty peníze právní nárok, morální nárok. Ale já nikdy nebudu chtít... Odpusťte. Nemůže spát, pořád vás volá. Jen na okamžik. Neboj se, jsem s tebou. Holčičko moje, nebolí tě nic? Simonko moje. Jdi si odpočinout, tatínku. Běž, dobrou noc. Dobrou noc, Simonko. Byla jsi výborná. Mě to strašně líto. Chtěla jsem ho potěšit. Byla jsi skvělá. Smí vstoupit návštěva? Dobrý den, Simon. No, ty vypadáš báječně. Mám ráno. Ne, opravdu ohromně ti to sluší, sestro. My to říkáme... Opravdu tak... ohromně, slyšíš to? Filipe, to nemůže vidět. Víte. To naše fotky. Simoniny, moje doklad. To všechno schořilo. Z kabelek se nezachovalo vůbec nic. A co když potkám někoho, kdo znal mě nebo Simon? Ale vy jste byli v Paříži jako dvě malý holky. A co peníze? Budeme potřebovat spoustu peněz na byt, na doktory. Simona si přeci může vybírat z konta svého otce. Stačí, když se naučíš její podpis. Připravíte tu Olgu o dědictví. No, ale vždyť je to pro tebe stejně jenom cizí ženská, ne? Když mi umřela i maminka, starala se o mě. Ale jenom chvíli. Pak si tě vzal starý pán na Rejny, on posíláte si lístky k Vánocům jedna od druhý a nevíte, jak vypadá. A co my dva? Jak to bude mezi námi dvěma? Jako vždycky. Jak budeme v Paříži žít? Já se strýčkem a ty? V hotelu. A kdy se budeme vídat? Kdy budeš chtít. Podle matriky jsem mrtvá, takže ty jsi volný. To jsi právě chtěl, viď? Jenomže já tě nepustím. Jestli chceš, abych mlčela, musíš si mě vzít. Prostě si za pár měsíců oženíš se Simonou Fortierovou. Nesměj se! Přece nejde umřít, jak se komu hodí. Miláčku, když už jsme jakoby zázrakem přežili, tak toho musíme umět využít. Velký šance nepřicházejí v životě dvakrát. Já mám strach.
Může se jeho stav ještě zlepšit? Nevím, možná, ale když tak jen částečně. Ten srdeční nález, ten je velice vážný. Vašem otci zbývají stěží 2 měsíce života. Musíte být statečná. A pozná nás ještě? Na což pak tě nepoznává? Ale už jen jistě, jak by ne. Co jsem ti říkal, 2 měsíce, jenom si musíš dávat pozor na pusu. Jinak přijdeš o všecko. I o tuhle fešnou portugalskou služebnou. Co je, Valerie? Chtěla jsem vás, slečno, poprosit. Některý dny se mi zdá, že je to s pánem lepší, ale někdy je to hrůza. Dneska se nechtěl hnout z kuchyně, jen sedí a zírá na mě. Já bych... Nejsme pro někoho doma. Není mi dobře. Slečno, prosím vás, mohl by zůstávat ve svým pokoji. Mě tohle strašně rozčiluje. Ale to je otázka lidskosti, venko. Dobroty, laskavosti, dobrého srdce, to vy jistě máte, vidíte. No, tak to budete muset ještě nějaký ten den vydržet. Běžte, pan doktor Poirot si tady něco zapomněl. Filipe, co když před ní jednou něco řekne? Ale neblázni, strach má velké oči. Dobrý den. Hledám Fortierovi. Nikdo není doma. A já jsem taky Fortierova. Sestra Viktora Fortiera. Pravá. Četla jsem mu tam neštěstí. To je už můj bratr natolik v pořádku, že může vycházet z domu. To nevím, paní. Dobrý den. Dobrý den. Slečna Fortierová jela se svým otcem na kliniku. Jeho stav vyžaduje pravidelnou lékařskou kontrolu. Není vyloučeno, že si ho tam ještě nějaký čas nechají. Ano. A vy jste kdo? Filip Rampal, švagr slečny Fortierové. Psala jsem potom neštěstí firmě na ostrov. Dali mi tuhle adresu. Já vám tady dávám svou. Prosím, ono. Kdyby jí náhodou napadlo navštívit tatu, která už jí 25 let neviděla. Bylo mi potěšením. Naschledanou. Naschledanou. Dovedeš si představit, kdybys tu nebyl, já vůbec nevím, co bych řekla. Dneska jsem se seznámil s jedním chlapíkem z jacht klubu, chce mě vzít sebou dolů, do Fajance. To nemyslíš vážně? Na 2 dny na víkend, to nestojí za řeč, stejně se na mě za celý den ani neusměješ, no. Já si ale... bez tebe nebudu vědět rady. Přece by si nebyla smutná, že odjedu pryč, no. Co pak jsem nepostradatelný. Opatřil jsem starému pánovi novou Simonku, to dokáže málo kdo. Hm? Přece nechceš, abych tady byl uvázaný jako pejsek u boudy. Hm? O, pardon. Mohu podávat kávu, slečno? Ano. Musíš pryč. Ale neblázně, co vyvádíš? Ta holka nás viděla, teď si myslí, že jsme milenci. Co vyvádíš? Musíš pryč. Pobřežní plavby a letadla a Olga myslí, že jsem to všecko způsobil já. Bratrovu smrt, nechce moje peníze, ať nechce. Tatínku? Olga je čarodějnice, závidí mi. Simono tebe nemá ráda, vidí jen tvou sestřenici. Tatínku, budeme pít kávu? Ne, nechci. Prosím vás, odvez toho do jeho pokoje. Tu kávu si dáme potom. No tak, uklidni se. Filipe, já to nezvládnu. Kdybyste tady alespoň s námi mohl bydlet. Ale to nejde, musíme mít trpělivost. Mimochodem, už jsi si nechala vystavit nový doklady, abys mohla vybírat z konta? Já to za tebe nemůžu udělat. Už jsi naučila Simonin podpis? Ne, ještě jsem se nenaučila disponovat penězi, které nejsou moje. Na čí by byly, uklidni se. Ještě mám něco u sebe. Stačí ti 1000? No 5 nebo 6 000 na taxík a tak dále. Dobře, tak. Ale musíš sem často chodit. Pořád. Haló? Nic, ticho. Omyl.
jste Olga Fortierová? Jo, to jsem. Ale upozorňuji vás, že už si žádnou kočku do domu nevemu. Kam bych je dávala? Jděte se podívat na dvorek. Je jich tam všude plno. Já jsem tvoje, neteřte to, Olgo. Nečekala jsem tě tak brzy, Simona. Pojď dál. A dávej pozor, kam šlapeš. A sedni si. No koček se bát nemusíš. Lidí se boj. To je mikádo. Když žere, nesnese nikoho vedle sebe. Máš jich hodně? Jo, asi 40. Jak je všechny uživíš? Uskrovňuju se. Přece je nenechám pochcípat jenom kvůli tomu, že je nikdo nechce vyjít, malý spinkaj. Jak se mu daří? Tvému otci? Špatně. To víš. Nic nevím. Kdyby mě Marilenka jednou za rok nenapsala, nevěděla bych ani, jestli žijete. Chudinká malá Marilenka. Moc trpěla? Ne. Jak to, žena? Stalo se to tak rychle? Jo, rychle. Já ti něco řeknu, Simono. Kdyby mě tenkrát Marilenku nechali, byla by tady. A živá. A já bych nebyla taková bláznivá kočičí máma. Za všechno může on. Tvůj otec. To je Odysseus. Když jsem ho našla, byl na umření. A teď se točí pořád kolem mě, že? Kdybych na to měla. No, tak bych si postavila za městem veliký kočičí chudobinec, kočičí hřbitov. Nechtěla bys si nějaký vzít? Ne, to nemůžu. No já jsem to věděla. Ty jsi přece nikdy neměla Simona kočky ráda. Ani jako dítě ne. Kvůli otci, víš? Co pak se tak lekáš pořád? Máš špatný svědomí nebo co? No já vím, ty musíš běžet, viď? Táta by zuřil, kdyby věděl, kde jsi, viď? Já zase přijdu. Ani to si jenom tak říká. Ne, já opravdu přijdu a jestli dovolíš, tak přinesu nějaké peníze. Jenom co si dám do pořádku doklady. Ale já jsem tě neprosila o almužnu, Simono. To je pro ně. Tak to jo. Někdy taky potřebujeme zvěr, lékaře, to víš, kočky jsou křehký stvoření. Zvlášť, když jim chybí láska. A co ten tvůj švagr? Byla s ním Marilenka šťastná? Filip? Snad. Zrovna tak by to řekl tvůj otec. Ty nezapřeš, že seš Simona Fortierová. Simona Fortierová. Ano. Tak tady je opis rodného listu, prosím. A tady odací. Zkontrolujte si to, prosím. Ale něco nesouhlasí? Dovolte. Odací obřad Kán, 11. srpna loňského roku, manžel Roland Gervain, narozen, všechno souhlasí. Prosím.
Není vám dobře? Mám vám zavolat taxi. Pojďte takhle dneska. Ano. Předposlední proutěnou překážku bude jako první skákat Šampáně. Sedle Yves Saint-Martin největší favorit do stihu. Sázky na něho 2:1, ale za ním to je veliké překvapení. Outsider Ben Azzi, 13:1 sázky stály. Dále Tramplín, Vikom, San Katarín. Počkej, Miláčku, za chviličku. Padá jedna z největších favoritek tohoto závodu na poslední proutěné překážce. Tam jste to viděli úplně vlevo. Stále Šampaň, Ben Azzi, Tramplín, Vicomt a takové bude i pořadí. Hezky jste se prošla, slečna. Opakuji ještě jednou. Přeji dobré odpoledne. S pánem to dneska celkem šlo. Mluvil několikrát o nějaké Marii Luise, nebo tak nějak. Nebylo mu moc rozumět. Chtěl vědět, proč tu pořád není. Tak jsem řekla, že brzy přijde, aby se zbytečně nerozčílil. To jsem neměla? Ne, to jste řekla dobře. Taky vás volal nějaký pán ze San Rema. Ještě zavolám. Tak si představ, Miláčku, že z toho výletu do Fajance nebude vůbec nic. Poslali mi telegram z Reunionu, abych okamžitě přerušil dovolenou a přijel. Zkrátka starý pán mě jednoduše prodal novým majitelům i s podnikem jako relikvii. Oni si myslí, že tam jednoduše nastoupím a budu bez mrknutí oka sloužit dál. Já tam zajedu, všecko zařídím, dám výpověď. Pustím náš byt, převedu konto a za 7-10 dní budu zpátky. Prosím. Odkud? No tak nás spojte. Budu se tě vyptávat na spoustu věcí. Neboj se, na to se perfektně připravím. Prosím, Filip Rampal. Ano, prosím. Ne, tak to bude omyl. Ne, nic se nestalo. To je určitě omyl. Ano. Opravdu. Nic se nestalo. Prosím. Někdo ze San Rema. Co chtěl? Ne, nic, Miláčku. Proč jsi ze všeho jde tak uplašená, prosím tě? Zkrátka někdo se spletl a pak se půl hodiny omlouval. Ty máš vážně nervy na adry. Musíš se dát dohromady. Filipe, prosím tě, zůstaň tady, nechoď pryč. Nemůžu, puso, mám spoustu práce. Filipe. Vezmu starého pána na chvíli do zahrady, hezky. Jde to s ním z kopce, co? Mně se zdá, že je na tom pořád stejně. No to snad ne. Někdy jako by se chtěl na něco zeptat. No na co, prosím vás? O čem to mluvíte?
paní Žervincová? Prosím? Máte telefon? Haló? Haló? Musíte se napít aspoň trochu mlíka. Slečno, prosím vás. No tak, tatínku, napij se. Nebo chceš ovoce? Trochu kompotu. Musíš přece něco jíst. Já ti ráda posloužím, ale nesmíš mě trápit. Kdo jste? Simona přece. Ty mě nepoznáváš? Tatínku! Přestaň s tím! Slyšíš? Volala jste, slečno? Tatínkovi není nějak dobře, odmítá jíst. Odvezte ho do jeho pokoje. Haló? Simona? Něco mi do toho přišlo. Vysvětlím ti to. Musíme se sejít co nejdříve. Přijď ke mně. Ale... Snad si nezapomněla. Mazarénova 17. Stihla bys to ještě dnes. Tak dobře. Pospěš si. Čekám. Budete dnes muset uložit tatínka sama. Potřebuji si něco zařídit. Pospíchám. Rozumím, slečno. A prosím vás, ať se zbytečně nerozčílí. Radši na něj nemluvte a neposlouchejte, co říká. Dobře, slečno. Málem bych zapomněla, slečno. Odpoledne tu byla pánova sestra. Chtěla ho vidět, ale on zrovna spal. Mám vám vyřídit pozdravy. Takže vy jste Simona. A dokonce na to máte papíry. Vidíte, nikdy bych nevěřil, že je to tak snadné. Já taky ne. Musíte uznat, že jsem vás podle toho obrázku musel okamžitě poznat. Zahlédl jsem vás těsně, než jste vstoupila do kavárny. Potom jsem si vás otestoval tím telefonem. Nemůžete se mi divit a nesmíte se na mě zlobit. A teď jsem rád, že jste mi sama všechno řekla na rovinu. Motiv taky chápu. Totiž Filip, můj manžel... Jistě. Nevěděli jsme, že Simona byla vdaná. Chudák Simona. Měla pekelnou povahu. Promiňte, ještě kapku portu. Asi se divíte, že proti vám nesedí zdrcený, pozůstalý, ale já jsem od samého začátku věděl, že to manželství nedopadne. Prosím vás. Ne, já vám to musím říct. Seznámili jsme se v Monte Carlo asi před rokem. Hrál jsem tam turnaj. Já nemám přece právo. Tři neděle jsme žili jako blázni. Začal jsem prohrávat, pochopitelně. Noviny se do mě pustily, já jsem běsnil. Pak jsme se Simonou strašně pohádali a ona navrhla, abychom se vzali. Věděl jsem, že její otec je milionář. Bylo mi 30 a to není dobrý věk pro sportovce, který nemá extra nadání.
Za pár let přestanu hrát, a co pak? Tak jsme se vzali. V Kán? Ano, v Kán. Jenže já jsem nedokázal přestat hrát a Simona nedokázala říct doma, že je vdaná. Poslyšte, to se skutečně se starým fortiérem o tom nedalo mluvit. Dokud byl zdravý, nedalo. Neumím si představit, že by prostě Simona přišla a řekla, dala jsem si... Ano, ano. No a tak jsme si psali, když nechceš přestat, tak já zase doma nic neřeknu a já zase, když neřekneš, tak já nepřestanu. Ale myslím, že už tehdy jsme oba věděli, že to byl omyl. A proč jste se nedohodli? Simona přece mohla jít do Evropy. Nebyl čas. Byl jsem ve světě, musel jsem dodržovat smlouvy, vydělávat peníze. Jsem rád, že je to konečně venku. A váš manžel bydlí u vás? Ne, v hotelu Mentonon. Právě teď odjíždí. A on ví, že jste šla za mnou? Ne. Pane bože, to je hotový blázinec. Váš strýc to nemá v hlavě v pořádku. Z vás je jeho dcera. Váš manžel je váš švagr, já jsem sice vdovec, ale za manželku mám vás. Je úplná opereta, nezlobte se, ale... Já nemám proč. Tragédie, to není nic pro mě. Pořád si představuju, že je mi 20. Že mi svět leží u nohou, jako tenkrát. Je mi s vámi dobře. Budeme se vídat? Ano. Pozvu vás na večeři. Umím uvařit vajíčka a špagety. Ne, nebojte se, naštěstí je tady v okolí spousta hospůdek. Jak se vám líbilo v Marignanu? Budeme muset udělat takovou dohodu. Jakou? Potřebuji být zase volná. Musíme se rozvést. To není opereta. To je sen. My jsme se ještě neseznámili a budeme se rozvádět. No. A kdy je tady doma? Slečna je v poslední dnech doma čím dál mín. A pan Filip taky. Ale kdo se tady o mého bratra stará? Kdo ho ošetřuje? Slečna ho teď dává na starost mě. Je s ním čím dál tím větší práce. Ale můj otec to přece není. No, to je Simoně podobný. Consommé. Kuře Fontainebleau. Jablkový koláč a láhev šabli. Dvakrát, Kristofe. Až se najíme, můžeme zajet do Lucemburské zahrady. Nebo zajedeme do Versailles, jako včera. Musíš se mnou objevovat Paříž. Narodila ses tu a vůbec ji neznáš. Paříž, město milenců. Někdy mám okamžiky, kdy mi připadá, že jsi moje žena. Takhle nesmíš mluvit. Proč? Myslíš, že nevidím, že nejsi s Filipem nějak šťastná? Mně to se Simonou taky neklapalo. A když se pak takový dva lidé potkají, tak se nikdo nemůže divit, že... Prosím tě. Já vím. Ty jsi počestná. Simona vždycky říkávala naše putička z penzionátu. Ti se to líbí. Ty se zlobíš. Ne. Nezlobíš se. Sejdeme se zítra? Rolande, musíme si vážně promluvit o tom rozvodu. A proč se vlastně rozvádíme? Jaký důvod uvedeme, nevěra? Kdo koho vlastně podvádí? Určitě ty mě s Filipem. Chodíš za ním do hotelu? Ne. Nechodím za ním do hotelu. Kam? Nikam. To mi nemluvíš, na to si příliš přitažlivá žena. Rolande. Ale asi. Já jsem se oženit s tebou. Protože začínáme mít pocit, že jsem se do tebe zamiloval.
Já tu přece nejsem proto, abych pána krmila. Jídla se ani nedotkl. Jak se mu vede? Sejská se mu poslečně. Jediný, co říká, kde je Simona, kde je Simona. No a kde je? To nevím. Říká, že má nějaký důležitý věci, co nesmysl odkladu. Já se v tom teda nevyznám, ale slečna Simona. Co Simona? Slečna Simona s panem Filipem. Co? Chovají se k sobě jako... No určitě ne, jako švagr se švagrovou. Viděla jsem několikrát, jak se obývali. Filip odjel na ostrov. Co když ne? Třeba to řekli jenom tak, aby se mohli někde nerušeně scházet. A nebo má slečna ještě jiný milence. Simono! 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 Sim! Kde je Simono? Poslouchej, Marilu, ty jsi čím dál hezčí. Z tebe je úplná kočka. Tak na kočky. Co tchán? Kdyby tě tak slyšel. Zamilovat se je nádherná věc. Řekni. Jsem zamilovat. Řekni to, neboj se. No? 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 No. Docela to ujde, ale musíme to trénovat. Zítra si vyjedem na sen. Počkám tě u fontány na sen, Michel. Bože, Marilu. Už bylo na čase, aby jsi mě potkala. Abych tě potkal. Váš otec trpí nějakou konkrétní úzkostí. Neprožil teď nějaké další nové rozčilení? Ne. To mě překvapuje. Něco ho trápí. Kdyby tak alespoň mohl mluvit. Ale řeč už zřejmě definitivně ztrácí. Nenechávejte ho samotného. Konec na sebe asi nenechá už dlouho čekat. Je třeba, abyste s tím počítal. Napsal jsem vám nějaká lehká sedativa. Budete to potřebovat. Máte pořádně podsuchané nervy. Děkuji vám. Trpíte nespavosti? Bez prášku neusnu. Aha. A ráno se pro změnu dopujete, co? Víte, co vám hrozí? Pořádná deprese. Měl byste hodně odpočívat. S tím nejsou žerty. Naschledanou. Naschledanou. Já nebudu jíst. Ale jsi hodná, že jsi přišla, když má Valerie volno. Kdybys potřebovala nějaké klíče, tak si vem jedni, máme navíc. Abys měla pro příště. Slíbila jsi mi něco na přilepšenou. Pro moje strávníky. Zapomněla jsi. Pospíchám. Nemáš je ráda, vy? Promiň, že jsem to nestihla v fontáně. Byl u nás doktor a nikde žádnej taxík. Nezlobíš se, že jsem přišla sem? Z tebe radost, Marilu. Chtěla jsem tě vidět. Mlč. Zítra se vrací Filip. Mlč už.
jsem do tebe blázen. Nemůžu bez tebe žít. Čekal jsem tě na letišti. Co starý pán? Je na tom hůř. No výborně. Nemáme tady něco k pití? Lárie má dneska volno. Obejdeme se bez ní. Měla si vidět, jaký jsem spustil divadlo na ostrově, nestačili se divit. Díky. Filipe, chtěla bych s tebou mluvit o Rolandovi. To je Simonin manžel. Setkala jsem se s ním. No, pokračuj. A to je všecko kvůli tobě. Kvůli tomu tvýmu nesmyslnému plánu jsem teď za něj vdaná. To je všechno. Spala jsem s ním. Já ho znám. Teď nemá cenu hrát si na schovávanou. Volal mi těsně před odjezdem. Setkal jsem se s ním. Proč jsi mi nic neřekla? No, ty jsi mi taky nic neřekla. Já jsem měla důvody. No. Pane bože, teď nevím, co jsem chtěla. To je všecko šílenství. To jsem si mohl spočítat na prstech. Udělal na tebe dojem gauner, co? Asi ti neřekl, na čem jsme se museli dohodnout a co jsem musel přistoupit. Že si to dědictví budeme dělit 50-50. Jinak, že nás udá, protože ty jsi mu všecko vyklopila. To není pravda. Ale je, aby mě zahnal do rohu, tak chňapnul po tobě, gauner. To muselo být, co? Večeře pro jíšťky bary. Pikantní na tom je, že si tě kupoval za tvý vlastní peníze. Platil penězma, který já jsem mu dal jako zálohu. Ne, to není pravda, Filipe. A teď mě chce vyšoupnout ze hry a schrábnout všechno. Já mu rozbiju hlavu. Ty mě chceš zabít. To není pravda, já tě nevěřím. Ne, nevěříš, tak pojď. Pojď, zavoláme mu. Filipe! Zavoláme mu, aby si uvědomil, že je konec legrácek. Pojď. To jsem já. Miláčku, to jsem rád, že tě slyším. Tak co, už je ten tvůj zpátky? Neobtěžuje tě moc. Já bych bez tebe tolik dní nevydržel. Nejsem s tebou chvíli a už mi scházíš. Vidím tě tu všude před sebou. Je tě tu pořád ještě plno, miláčku, stýská se mi. Tak řekni něco. Marylu, neslyším tě. Nemůžeš mluvit. Nejsi sama. Ne, Marylena není sama. S Marylenou jsem tu já. A sakra. To se povedlo. Takže ona ti to všechno vyslepičila. No, nebudeme z toho dělat drama, viď? Marylena je de facto taky součást dědictví. Budeme jakýsi legální trojúhelník. Já oficiální manžel, ty faktický, a ona žena zákonná i nezákonná. Napravo máme náročnou manželku. Docházejí mi peníze. Krásle! Tak co, už mi věříš? Už mi věříš, co? Proboha, tatínku, proč narežíš? Mary. Marylena. Zavolej Simon. Kde je Simon? Simona je mrtvá!
Notář vašeho otce, doktor Brežon z Reynionu, mi dal telegrafický pokyn, abych se ujal uspořádání věcí po vašem zemřelém otci, panu Viktorovi Fortierovi. Současně doktor Brežon oznamuje, že dal pořídit opis závěti pana Fortiera a že jej posílá k mým rukám. Mám dojem, že dědictví připadne automaticky dceři zemřelého, nebo ne? V každém případě musíme počkat na znění závěti. Jste vdaná? Ano. Majetek? Společný. Ano. Tedy bezpodílové vlastnictví. Jakmile budu mít závěť v ruce, okamžitě se ozvu. Pokusím se celou věc zvládnout co nejrychleji. Zkrátka přítomnost tebou manželů je nutná. Marilenu nedostanu z domu, totálně se složila. Notář přijde zítra ve dvě. No výborně. Co si dáš, koně? Ty všiváku. Přestaň se tvářit jako Otelo. Oba jsme mysleli tak trochu obchodně, my jsme se ženili, ne? Historie s dědictvím jsou v každé rodině. Jenže se o tom nemluví nahlas. A kdo může za to, že Marilena je teď moje žena? Já? Ty máš máslo na hlavě. A víš, co z toho kouká? Ne? Takže ti radím. Tiše zapomeň na to, co jsem ti provedl s Marilenou. Hlavně, že naše zájmy nejsou protichůdné. Na tebe taky jednou dojde. Pokud si to přejete, paní Žervencová, nevidím důvod, proč by tu váš švagr nemohl zůstat. Text závěti je stručný. Toto je má závěť. Po mé smrti připadne veškerý můj movitý i nemovitý majetek mé dceři Simoně. Kdyby však zemřela dřív než já, chci, aby se mou jedinou dědičkou stala moje neteř Marilena Rampalová, rozená Fortierová, aby nedošlo k rozdělení tak těžce nabitého jmění. Výše dědictví není dosud vyčíslená, ale podle doktora Brežona jde o neobyčejně velkou sumu. Dál mě kolega Brežon informuje, že touto závětí, sepsanou na Reynionu několik hodin před odjezdem pana Fortiera, se ruší závěť předchozí, která se o neteři vůbec nezmiňovala. To je ostatně bezvýznamné, protože paní Marilena Rampalová zahynula při katastrofě. Se rozhodneme. Takže je fajn, že jsi přijal moje pozvání. Nabízej mi účast na několika turnajích. Mám se rozhodnout do zítřka. Když chcete, tak odjedu. Ovšem budu potřebovat jakousi výpomoc. Děláš si legraci? Ne, co tě vede? Fakt je, že se situace trochu změnila, ale já se dovedu přizpůsobit. Ne, to není nutné. Tak já vím, máme jisté citové nedorozumění, ale kvůli tomu se snad svět nezboří. Mám pro tebe návrh. Nenamáhej se. Závěť všecko mění. Marilena je naživu, to se dá snadno dokázat. Stačí poslat pro notáře Brežona nějakého dalšího svědka z Reynionu, bude z toho poprask, ale Marilena je absolutní dědička, ty si definitivně vypadl ze hry. Ne, počkej, já bych ti rád, že... Ne, to je zbytečný, zítra napíšu prokurátorovi republiky, že Simona zahynula v Džibuti. To je blbost. Víš, o kolik přijdeš? Marilena je jen neteře, jako taková zrádne 50% dědictví, ale kdyby jsme to nechali... Máš to marný. Hergot, to ti tak ležím v žaludku. Jo, jsou věci, které neodpouštím. Tak já netvrdím, že po tobě musím chtít polovinu. Řekl jsem to jasně, ne? Chápu, polovina je hodně, já se spokojím i s třetinou a to se ti zatraceně vyplatí. Nech to.
Mě přivedeš na mizinu. Dobrá, ti nežeru čtvrtinu. Ani třetinu, ani čtvrtinu. To je poslední slovo? Je ti jasný, jaký nepříjemnosti vás čekají? No, neoprávněné užívání cizí totožnosti? Nech to na mě, důležitý je, že tebe mám z krku. Buď ty lásky a vyřiď můj návrh Marileně. Ať rozhodne ona. Můžu tě hodit domů, mám před barákem auták. Radši se projdu. Ráno, moudřejší večer. Zavolám ti ráno, ano? Madam, je tady pan doktor. Přišel vás navštívit. Já jsem na okamžik usnula. Mám hrozné sny. Posaďte se. Děkuji. Ze sanatoria jsem pořád chtěla domů a teď necítím se tu dobře. Pořád musím myslet na Filipa. Já vím, je to smutné. Bohužel dopravní nehody jsou dnes na denním pořádku. Bohužel. Zajímal jsem se z vašeho podnětu o výsledek policejního šetření. Střetnutí s automobilem pachatel z místa činu pojal. No. Tím nic nezměníte. I když jste žila se švagrem v dobrých vztazích, přece jenom to není nejbližší člověk. Váš muž mě denně volá. Naléhá, abych povolil vaše setkání. Ne, prosím vás, to rozhodně ne, já ho nechci vidět. Nemusíte mě nic vysvětlovat. Říkám to jenom proto, abyste věděla, že na vás váš manžel myslí a že se nemusíte cítit tak osamělá, jak se domníváte. Naše manželství je omyl, já se chci rozvést. To bych vám nedoporučoval. Alespoň ne teď. Sotva jste se dostala z jedné deprese, koledujete si o další. Jste labilní, myslím od jak živa. Budete ještě dlouho zranitelná, mohla byste se sesypat úplně. Mám promluvit s vaším manželem? Ne. Já se nejdřív musím dostat odtud. Tenhle byt je moc velký a opuštěný. Nejsem doma. Najmu si nějaký pokoj někde v hotelu, v jiné čtvrti. To je rozumné. Změňte způsob života a snažte se přijít na jiné myšlenky. Mám tu v Paříži starou tetu. Zanedbávala jsem ji. Teta Olga se bere na ulici, kde jakou zatoulanou kočku. Ta mě přijme. Jedna kočka navíc se u ní ztratí. Teto? Tetičko? To jsem já? Zuli, Stuně. Nevybral si zrovna vhodnou chvíli, Simona. Máš pro ně nějaký lék? Ale jo, tady tenhle prevít. Jed, když už jim není pomoci. Zůstala jsem za ní u zvěrolékaře Dlužná. Injekci jim nedokážu dát. Tohle vypijou v mlíce, bez potíží. Je to bez chuti, snadno se to rozpouští, účinkuje to hned. No, tiše. Tak.
Ale ty to nebudeš potřebovat, Zuli. Ty ne. Ty ne. A co jsi vlastně ode mě chtěla, Simona? Tatičko, chtěla jsem ti říct. Já nechci nic slyšet. Ale já jsem ti chtěla vysvětlit. Je pozdě. Všichni už odešli. Marlena, její muž, můj bratr a ty jsi, Simona, celá po něm. To se mi potvrdilo. Ale já... Zuli, usíná. Spinkaj všechna zvířátka, kočičky a koťátka. Noše Zuli, ta to umí ve snu. Honí myšát. Simona? Simona? Simona, a je pryč. Tablety odnesla. Káča, pito. Dělá jen maléry. Simona. Simona, jsi tady? Je tady někdo? Všechno mluví proti vám, Žervenci. Vaše žena zdědila pěkné peníze, zatímco vy se živíte tím, co vyděláte na tenisových kurtech. A to je poslední dobou zatraceně málo. Třikrát jste vypadl v prvním kole, přes druhé jste se letos ještě nedostal. No dobře, tak vydělávám čím dál méně, ale to přece ještě není důvod. A vaše žena byla nalezena mrtva ve svém bytě. Podle pitevního protokolu požila větší množství prostředků, který rozhodně nepatří mezi běžné léky. Není to podivné? Nenapsala žádný dopis, jak to obvykle sebevrazy dělávají. A je tu ještě jedna maličkost. Někdo pečlivě otřel sklenici, ze které pila. Nestačí to všechno, abychom se důvodně domnívali, že nešlo o sebevraždu, ale o vraždu? Ale... Kdo jí mohl dát vypít obsah té sklenice? Ovšem, že někdo blízký. Někdo, kdo o ní mohl pečovat. No já přísám, že... No, připustíme, že to nebylo pro peníze.
Služebná vaší paní vypovídá, že vaše manželka byla milenkou svého švagra Filipa Rampala. To je nesmysl. Služebná je viděla nejednou v obětí, jejich chování jasně svědčilo o intimním vztahu. Ale proboha to... Kdyby se pan Filip Rampal nestal obětí politování hodné nehody, mohl nám tuto skutečnost eventuálně potvrdit, ale v tom je právě ta potíž. Zemřel nevhodnou chvíli, tedy pro nás. Pro někoho ve vhodnou. Překvapivou shodou okolností jsou na jeho těle shledány mikroskopické částečky nečistot, které po rozboru odpovídají nálezu ve vašem voze. Kde navíc jsou objeveny stopy ve formě vlasů a zbytků tkanin obleku oběti. Ale to ještě není všechno, pane Žervenci. Pitva prokázala, že pan Rampal zemřel před nehodou. Někdo mu zlámal vaz. Prostě váš pokus zinscenovat dodatečně autonehodu nevyšel. Odstranil jste svého soka, který navíc mohl být později nepříjemným svědkem, a pak jste otrávil svou ženu, abyste získal všechny její peníze. To není pravda, já jsem ji nezabil. Sotva se vrátila ze sanatoria, během krátké doby přišla o život tří lidí z rodiny. Pane bože, tak to je snad pádný důvod, abych spáchala sebevraždu. Já jsem ne, ne, pane Žervenci. Všechno do sebe dokonale zapadá. Zabil jste Filipa Rampala a pak svou ženu. Přiznejte se, na tom neproděláte. Naopak, když budete zapírat, můžete na to zatraceně doplatit, jak vám jistě tady pan obhájce dosvědčí. Prosím, pane. Má pravdu. Když budete zapírat, všechno bude svědčit proti vám. A porota nakonec dojde k názoru, že jste spáchal dvojnásobnou vraždu pro peníze. V tom případě za nic neručím. Když ale uznáte, že jste vinen, že vás k činu dohnala žárlivost, pak máme naději. Nešťastník, který z lásky souhlasí, aby byl odloučen od své ženy, aby jeho sňatek byl skrýván, náhle zjistí, že jeho žena ho podvádí. A to dokonce s mužem své sestřenice, která přednedávnem přišla o život. Každý muž na jeho místě by, a tak dále, to se dá rozvádět jedna báseň. Budeme mít polehčující okolnosti a pravděpodobně dostaneme i menší trest. Dědictví ovšem nepřipadá v úvahu, po vlastní oběti se nedědí, to vám jistě nemusím zdůrazněvat, ale aspoň z toho vyváznete živý. Ale já jsem... Prosím vás... Už je to všechno jedno. Já to vzdávám. Prohrál jsem. Přiznávám se. Je to strašlivě nespravedlivý. Ale já se přiznávám. Dej si, Zuli, smažený rybečky, jen si dej. Budeme bohatý. Moc bohatý. Můžeme utrácet. Vidíš? Někdo leze kvůli majetku z kůže a jinýmu se nahrnou peníze sami do klína. Hlavně, že je neschrábla Simona. Já to zlá holka, já to vždycky věděla. Neměla vás ráda ani svýho tátu, ani Marlenku. Držela s jejím mužem. Byla falešná. Tajně se vdala. Ten její muž musí být blázen. Když se přiznal, že Simonu otrávil. Dobře, že jsem tenkrát u ní sebrala tu krabičku od těch pilulek. Byla tam adresa našeho zvěrolékaře. Mohla jsem jít u pletačky.
Mohla jsem zavolat do doktora, možná, že nebylo pozdě. Ale když nechtěla žít, já si to nevyčítám. Mně je jenom líto, že tu havárii nepřežila na místo Simony. Marilenka, je. Ty bych ty peníze přála. Co bysme se spolu měli? Ale nebojte se, my ty hromady peněz využijem co nejlíp. Na světě je přece spousta zatoulaných koček. Letadlo společnosti Air France z Oranu, Chartúmu a Tamatave právě přistálo. Opakuju, právě přistálo letadlo společnosti Air France z Oranu, Chartúmu a Tamatave. Žádáme cestující letu 317 ze Saint-Pierre na Réunionu, Simono, do Suarez, Djibouti a Paříže, aby se připravili k odletu. Kde je Simona? Tady jsem. Všichni jsme u tebe. Cestování mě zničí, Simon. Nepřeháním, prosím. 26 let jsem se nehnul z Réunionu. V Paříži už vůbec nikoho neznám. Ale teta Olga tam jistě bude mít spoustu známých. S Olgou se stýkat nebudu. Jak budeš chtít, nikdo ti do ničeho nebude nutit. První přistání je na Madagaskaru, pak až v Džibuti. Pane Bože. No raději o tom nemluv. Tvoje žena už tak vypadá, jak v čekárně u zubaře. Ne, že jí čeká báječná dovolená. Simono, kam jdeš? Zůstaň tu u mne. Dojdu ti pro něco k pití, tu chvilku to bez mě budeš muset vydržet. Ty by ses měla vzít příklad. Simona nasedá do letadla jako do taxíku. Nevidím v tom žádnou rozkoš. Vyset mezi nebem a zemí. A k tomu ta přistání v Africe v málo bezpečných zemích. Otec na tom není zrovna nejlíp, doktore. Bylo opravdu nejmoudřejší poslat ho do Evropy? Stav po mrtvici není nikdy jednoduchý. Tu péči, jakou bude mít v Paříži, tu mu já tady nemohu nikdy poskytnout. A zdejší podnebí by ho zabilo. Já si ovšem myslím, že je na tom špatně především duševně. Dávejte na něho pozor. Je to člověk, který je schopen skoncovat s vlastním životem dobrovolně. 1,5 mu dejte. No nezapomeňte, že jeho bratr spáchal sebevraždu. Tenkrát, když jejich společná firma přestala prosperovat. Ovšem, váš otec se zachoval ohromně
tím, že se ujal bratrovi dcery, i to, že ji pozval i s manželem na výlet do Paříže, na jak dlouho. Nevím, na měsíc, možná na dva. Dokud se neobklopí jinými lidmi, kteří by se o něj starali. Pak ji asi pošle zpátky. Ostatně Marilenu tím příliš nepotěšil. Ta je nejradši doma, teď miláčku. Nechce ty prášky od nikoho jiného než od tebe. Jako dítě. Doktore, prosím vás, domluvte na mě. Promiň mi ten včerejší telefon. Chtěla jsi se mnou mluvit? Tak povídej. Tady to nejde. Před obcem vůbec ne. Týká se to jeho? Týká se to mě. A jeho taky. Poslední výzva. Žádá život není jednoduchá věc. 317 ze Saint-Pierre na Réunionu do Diego Suárez. Bože, kde je Filip? Má u sebe letenky. Jsou chvíle, kdybych s tebou okamžitě měnila. No prosím tě, kde jsi? Zůstaň už s ním. Nech toho, Marileno, uklidni se. Ještě teď bych se nejradši vrátila domů. Já taky. Dobrý let, tam někde přistání. Ať se vám v novém životě daří. V novém životě jsem vyřízený. Ale všecko doktoři v Paříži spraví. Potřebujete si odpočinout v klidu a bez starostí. Starostí je vždycky dost, když máte svobodnou cel. Kam zase zmizela? Simono! Simono! Simono, podej mi ruku, Simono. Simon. Dlouhotrvající deště zaplavily krajinu a způsobily veliké škody na majetku obyvatelstva v dopravě a také v zemědělství. Letošní úroda je vážně ohrožena. A nyní další zprávy. Včera došlo k velké letecké katastrofě v Djibouti. Letadlo společnosti Air Africa na lince z Réunionu do Paříže havarovalo těsně poté, co posádka zahájila manévr k mezipřistání v Djibouti. Letoun se ve vzduchu rozlomil a zřítil se k zemi. Přední část letadla se rozpadla na kusy a shořela. Většina cestujících a všichni členové posádky zahynuli. Příčiny havárie se vyšetřují. Není vyloučen atentát. Podle posledních zpráv přežilo katastrofu jen několik pasažérů. Podívej. Simono. Simono, slyšíš mě? Je ještě pod vlivem sedativ. Mám už jenom jí. Už ji nesmíme rušit. Nesmíme rušit. Simonko, poznáváš mě? Jsem tvůj otec. Viděl jsi, a teď pojďte do postele. Mlč, nech ho přijít, mlč, potom ti všechno vysvětlím. Nikomu ani slovo, mlč. Vy se taky budete muset ještě nějaký čas šetřit. Rána byla pořádně hluboká, ztratil jste spoustu krve. Ale jinak jste chlapík. Přežilo vás to jen pár. Měli jste z pekla štěstí. I když pochopitelně smrt vaší paní dovedu si představit, co to pro vás znamená. Měli jsme místa úplně vzadu. Seděli jsme na svých sedadlech. Ona šla dopředu. Měla tam známého pilota. Chtěli ukázat, jak se přistává. Nezůstalo z ní nic, co by se dalo identifikovat. Kdyby byla moje žena zůstala na místě, nemuselo se to stát. Tak co? Jak pak se má naše pacientka? Ukažte, podíváme se na to.
to je skvělé. Tak vidíte, měli jsme u vás strach, nevypadalo to dobře. A prosím, všechno je v nejlepším pořádku. Za pár neděl budete jako rybička. Co moje sestřenice? Je taky zraněná? Je mrtvá? Uklidněte se, slečno Simono. Buďte rozumná, slečno Simono. Slyšíte? Slečno Simono. Konečně, holčičko, nejsi k probuzení. Proč mi všichni říkají Simono? Simona je mrtvá. Psst. Právě o tomhle s tebou chci mluvit. Starý pán je na tom špatně. Myslím psychicky. Všecko se mu popletlo. Vzal si do hlavy, že ty jsi Simona. Nemám srdce mu to vymlouvat. Zabilo by ho to. Jenomže musím dělat, že jsi Simona i před ostatním. Nemůžu u něj celé dny vysedávat a dávat pozor, aby se před ním někdo nepotřekl. A kdo jsi ty, když já jsem Simona? No přece tvůj švagr. Když ty jsi Simona, tak já jsem vdovec. Ale hned, jak se vrátíme na Rejmion... Na Rejmion se nevrátíme. Přece nemůže v tomhle stavu do Paříže. Na Rémionu všechno prodal. Dal zařídit v Paříži luxusní byt. Proč bychom na jeho plánech měli něco měnit? A co my dva? My se tam přece vrátíme. Já vidím, holčičko, že ti to všechno není jasný. Musíme si to zopakovat. Ty jsi Simona. Natrvalo. Přestaň. Podívej se, holčičko. Starý pán si vzal do hlavy, že ty jsi jeho dcera Simona. Já jsem mu to potvrdil. Pro matriku úředně zahynula při tom neštěstí moje žena Marilena a já jsem to podepsal. Ale s tím musíme okamžitě něco... Ne, s tím se nedá nic dělat, jinak nám hrozí soudní stíhání, s tím nejsou legrace. Podívej se, já přiznávám, že jsem možná udělal chybu, ale já jsem neměl zkrátka to srdce říct starému zoufalému člověku krutou pravdu do očí. Poslouchej mě. Posloucháš mě? Chápu, já vím, že to pro tebe není lehký, ale nebude to trvat dlouho. Nepláč. Slyšíš mě, nepláč. Všechno špatný je k něčemu dobrý. Simona byla jedináček, budeš dědit všechno. Tak tohle je ten tvůj soucit? Miláčku, ty mě vážně křivdíš. Což pak já z toho něco můžu mít? Já jako muž tvé sestřenice Mariliny nemám na nic, ten nejmenší právní nárok. Filipe, prosím tě, běž pryč, mě z toho zve. Já jdu. Už jdu. Jenom musím vědět, že je ti všechno jasný. Víš, co by to bylo, kdyby jsi se spletla? Všechno by zdědila tvá nejbližší příbuzná. Teta Olga, taky Fortierová, vlastní sestra starého pána. Ale ty máš na to dědictví nárok. Přestaň. Stejně se tvůj otec zastřelil kvůli němu. Přestaň, Filipe. Nejsi srovnej v hlavě, jak to tenkrát s bankrotem jejich firmy bylo. Jejich účetní byl gauner. Ano, a proč si tě starý pán pověsil na krk? To byl opravdu takový lidumil? A proč s tebou utekl nakonec světa až na ostrov Rejnion? Filipe, prosím tě, podívej se, já nemám rád nespravedlnost. Ty jsi byla vždycky sirotek. Dal ti do penzionátu. Zatímco Simona jezdila po světě a utrácela si peníze. Já nesnáším nespravedlnost. Ty máš na ty peníze právní nárok, morální nárok. Ale já nikdy nebudu chtít... Odpusťte. Nemůže spát, pořád vás volá. Jen na okamžik.
Neboj se, jsem s tebou. Holčičko moje, nebolí tě nic? Simonko moje. Jdi si odpočinout, tatínku. Běž, dobrou noc. Dobrou noc, Simonko. Byla jsi výborná. Mě to strašně líto. Chtěla jsem ho potěšit. Byla jsi skvělá. Smí vstoupit návštěva? Dobrý den, Simon. No, ty vypadáš báječně. Mám rád. Ne, opravdu ohromně ti to sluší, sestro. My to říkáme... Opravdu pak... ohromně, slyšíš to? Filipe, to nemůže vidět. Víte. To naše fotky. Simoniny, moje doklad. Všechno schořilo. Z kabelek se nezachovalo vůbec nic. A co když potkám někoho, kdo znal mě nebo Simon? Ale vy jste byli v Paříži jako dvě malý holky. A co peníze? Budeme potřebovat spoustu peněz na byt, na doktory. Simona si přeci může vybírat z konta svého otce. Stačí, když se naučíš její podpis. Připravíte tu Olgu o dědictví. Ale vždyť je to pro tebe stejně jenom cizí ženská, ne? Když mi umřela i maminka, starala se o mě. Ale jenom chvíli. Pak si tě vzal starý pán na Rejny, on posíláte si lístky k Vánocům jedna od druhé. Nevíte, jak vypadá. A co my dva? Jak to bude mezi námi dvěma? Jako vždycky. Jak budeme v Paříži žít? Já se strýčkem a ty? V hotelu. A kdy se budeme vídat? Kdy budeš chtít. Podle matriky jsem mrtvá, takže ty jsi volný. To jsi právě chtěl, viď? Jenomže já tě nepustím. Jestli chceš, abych mlčela, musíš si mě vzít. Prostě si za pár měsíců oženíš se Simonou Fortierovou. Nesměj se! To přece nejde umřít, jak se komu hodí. Miláčku. Když už jsme jakoby zázrakem přežili, tak toho musíme umět využít. Velký šance nepřicházejí v životě dvakrát. Já mám strach.